Oh, let's go. What? Čau. Dnes to môže byť ďalších zostrých zo streamu, aj keď už po nejakej tej dobe. Je to zostrých decembra, alebo teda český prosinca. Nebudeme nič zdržovať a sleduj. Asi ešte nemusím pripomínať, že video sa oplatí tu pozerať až do konca, ale tak to už dávno dúfam, vieš. A enjoy. Tento stream by som chcel, prosím vás, začať trošku nezvyčajne. By som chcel poďakovať mojej maminke za to, že mi kúpila adventný kalendár. Naram mimoňovský adventný kalendár, decka. Ja mám 20 rokov, dobre? Ja mám 20 rokov. Každú chvíľku budem mať 21. A Noren začal december, dneska je prvého. Krásne prvého. Ja sa do toho musím dostať nejakým spôsobom, nemám ani unboxingy robiť. Ja by som bol strašne zlý na unboxing inak. Kamu, jak sa unboxuje kalendár? Už som na to došiel. No. Idem za prvú čokoládku. Unboxing novej mozek. Musím nájsť jednotku, ale... Hľadanie veci nie je moja silná stránka, ja som tak poloslepý. Oni tu nemajú jednotku, je tu jednotka. Oni tu nemajú jednotku. No. Tak dosť lidí to dostaneš na Mikuláše, že? Takže... Decka. Oni to dajú do 6. Ten. Dal som si prvú čokoládu z môjho mimoňového... Dal som si môj prvú čokoládu z môjho mimoňového adventného kalendára. Dal som spokojný chlapec. Je dobrá. Je úplne dokonalá. Tak ne, je to taká úplne obyčajná čokoláda, proste adventného kalendára, ale... No jasne. Chápeš, ja som mega spokojný. No jablka sú zdraví. Ne, jablka sú zdraví, idú dobré. Dobrá zelenina. Zelenina. Hold up. Červenina mi idú. Jo, to sme my, ha. Sposúdiť, když som hral, že za náš týma... Sústredil som sa na moju hru. Pekne. Ty vole, Jakube. Pekne. No, posiam virtuálne pusu, ty vole, do toho Slovenska. Ale. OŠ, ty vole, mám ho, dostal zle, ty vole. Ty vole, magic. Ty vole. Tam choď pod tým Kevinom. Tak, áno, a na bedu. Kevin držal mid, alebo teda držal proste mňa na mide. A aby som sa k tomu nevedel dostať, ja som povedal, že choď pod tým Kevinom, a Kevin sa reálne otočil a začal hľadať. Sú tam dvaja, tam sú dvaja. Kolik ich tam je? Dvaja. Ty krása, no tak to mňa napičovala. A mne keď ťa vidím. Neblbni, Jakub, neblbni. Teď jsem dovečeřel, nemůžu to vyhodit zpátky. Ale to podruhé vidět nechtu. To je smrt. Tak rád zabijím sebe vyrožený myšlenky. Kámo, tak ty si kurva. No ty si šikovný. Šlápni na Lego šošku. Odzadu mi chod někam jinam. Ty vole, jsem píča debilní, ty vole. Ježi, já jsem slabý. Píčo vole, drago vole, mi to bez... Píčo vole, drago vole. Drago, pověz loď. Loď. Do piče, choď. Wow. Mario! No po David, rob intro, môžeš. Dobrý večer, dámy a pánové, já vás chci uvítat u dnešního streamu, který budu vést především já, a tady moji hosti Cvrtex a Davidek. Teda Cvrtex bývá je takový jako vedlejší host, který nikoho nezajímá, ale tak to je asi podstata. A mám tu mé dvítky. Dobre, zdravím, čaute, vítajte na streame. Ja by som to začal, zase netradične, ak naposledy, ja si zoberiem dneska 12. z kalendára. Keď nájdem 12, to je 12. Otvorím si môj mimoňový adventný kalendár, mimochodom mám 20. Omu. Iči, pomeň na to, chlapče a devčatá. Ivo, ten je nejaký na rozbehnutý. Čo znám. Máme na nás jednoho? Jo, poď. Ešte, hezky. Ah! Pardon? Čak ja je držím, oni sú u sebe doma. O, okej, dobrá. Pretikavu, mám ťa. Oh! Let's go!
Ty to tam fakt suicide nul, Marto. Marto. Oh, let's go! What? Jak, co? Jak minule? No, pohrál? Tak minule jsi byl AFK. Chci prisma na to. Co dáme za hity? Co jsem utol? Jakub, ty jsi zabiják. Ty vole. Peš! Ahoj. Dáš pomoc? Máš to. Dělej. Nice. Já jsem na sebe Dragon nalákal. Díky. Ježiš, to čo dává za hity pritikám? Nevím, jak jsem to přežil tam vzadu. Na straně s těma blokama. Ale byl to dobrý play. Ježiši Kriste. Ty velmi rychle skončili, sorry chalani. V PvP časti u Hacara hrál nečítám. To čo dostal za knockback týpek? Nice. To co dostal za knockback, chudák, ty vole? On hrozně. Co jsem já dostal za knockback, ty vole, viděli jste to? Ty ne. Vole, jsem letěl 15 bloků doprava, ty vole, co to? Na nás jdou 3 zelení. Pojď se na těba, nenechám si nakupit? Ty vole, je po nás asi. Já jo? Jsem jednoho to, ale... Oba dole. Nice. Sick. Nice. Okay, chlapci, jak chcete? Ty jsi zastreamoval, bracho. Ahoj. Good night. Spad běž. Vole. Půl sedmé, večerníček za chvíli. Nějaká vyjebaná veru mě schodí do vody. Mě taky, ty vole, ona je dobrá jak cip, ty vole, jebe ti. Drago, ještě že jsi došel. Čo bys tam bez těma robil? Čauši. Jeden, dva, nevidím bloky. Tak, no, nevyšlím bloky. To byl blokem. Dáko, jsem zablokovaný, fulka. Já to viděl. Nice. GG. Ty jsi tam skočil a tak opatrně si položil bloky. No, lebo já jsem jich mal málo. Easy clap. Draga, jsem měl přesně 4 bloky a potřeboval jsem 4 bloky. On to ustal? Neustal, dobrá. No Simon, není to Simon ten? Ne. Ale má podobný nick. Jo. Ano, ale ty ti nevím jak. Teda, myslím. On má noc, Simon má jenom noc Simon. Čože, Roman? A, parádička. Bomba. To já myslím. Chuj. Ježiš, ten tam má meč. Ty vole. Iť. Skáčem za ním, chlapci. Je to nebo poslední. Já bych se taky za ním skákal, ty jsi debil. Já že byl poslední. GG, ty vole, obětoval jsem svůj život. Kdo klasicky potahal? Jakou raketu jsem dal do Vojdu. Jsme se vděčili vidět či streamu a čáče. To je debil ten drak. No dobré, tak já ti děkuji, že jsi pozoroval toto video. Ak tě bavilo, nezapomeň dát like, odber a přijď na streamy, kde podobné momenty můžeš vidět naživo. Zatím čau.